To dáš. David Blaha. Tři školy. Tři základní školy jsem si prošel. Proč to říkám? Má to do společného s tím, jak teďka přistupuju k dětem, protože já, když jsem byl menší, takový pětidýbý, tak jsem byl hodně hyperaktivní, měl jsem různý dysfunkce, řekněme tomu tak, hodně jsem zlobil. Například v první třídě já jsem úplně nechápal z začátku, proč mám sedět 45 minut v lavici, když venku je krásně. Já jsem si úplně říkal, já bych si tam šel zahrát fotbal nebo něco, a vůbec jsem nechápal, proč tam vlastně mám sedět. Byl takový boj, který tedy došel k tomu, že mi řekl, že radši mám školu opustit, tak jsem ji tedy opustil. Šel jsem na jinou školu, tam to taky nebylo ideální, a na třetí škole jsem se našel. Nevím, jestli někdo z vás zná valdorskou pedagogiku, valdorskou školu. Je to takový víc alternativní, učí tam spíš právě formou hry nebo praxe, a když už ten člověk nebo to dítě zlobí, tak ho nepotrestají, nebo nějakým způsobem ho, no potrestají ho, si budeme povídat, trochu mě trestali, ale nebylo to tak hrozný, že bych byl úplně vypsychovaný a nemohl jsem dýchat a říkal jsem, co se děje, to já už tam fakt nechci. Jo, bylo takový potrestání, že jsem si uvědomil, že to je chyba, ale dalo se to ještě jako nějak obejít. Ne, dalo se to zvládnout. Takže valdorská škola. Bylo super, mě bavilo. Teďka skate, jsem tady kvůli skateu, viděli jste, že jsem přijel. Jsem rád, že se to povedlo. Fakt jsem rád, že se to povedlo. Když jsme to nacvičovali, jednou se to nepovedlo, takže paráda, že to tam je. Začátky skateu. Když si představíte, že nikdy jste na tom nestáli, nevím, kolik z vás na tom kdy stálo, nebo na tom jelo, určitě nějaký procento ano, protože skate je super, si mám povídat. Podjíždí to, jo? Občas to bolí, padáte. Takže první roky byly hodně souboj sám se sebou, s různými zraněními, jako kotníky ty to hodně schytávají. Nic, jako, nic vážného, jo? Páteř nebo hlava no, v pohodě. Všechno dobrý. Občas to bolelo. Bojoval jsem s rodičema, který samozřejmě nechtěli, aby jsem dělal něco, co je jako trošku nebezpečné, ale já jsem dál pokračoval, jezdil a můj sen byl to mít jednou sponzora. Já bych chtěl sponzora, že jo. Ale jak jsem fakt chtěl, tak se nedařilo. A 2015 byly závody v Kolíně, bum prásk, vyhrál jsem to, nabídli mi sponzoring. Super, za dva roky jsem založil školu skateu, super, takže teďka jsem spokojený. Je to paráda. Ale zároveň jako nechci stagnovat, takže furt mám jako nový cíle, ale už zase jsem trochu v jiném tématu. Pokračujem dál, tady dělám hippie jump, takový trik, kdy vyskočíte na skateu a přeskočíte překážku. Bez toho skateu, to je opak ollie. Teďka jste viděli, jak jsem někoho přeskočil, tady ten skate ho podjede. To by musel ten člověk tady udělat tohle a mohl bych ho takhle podjet. Ale to radši ne, stačilo takhle. Co si myslíte o skejťácích? Co vás napadne, když se řekne skejťák? Mě to zajímalo. A povídejte, šup. Jestli někdo ví. Skejťák, co vás první napadne? Cvidělá mistra. Stáje, rebel. Ještě něco? Máme rádi inlinisty? Jo, ne, no, no. Nebudu se vyjadřovat. Nebo jako, v pohodě, jsou dobrý, v pořádku. Dobrý, nechal bych to takhle. Já jsem chtěl, abyste jako se trochu zapojili a řekli svoje názory. Já si myslím, že skejťák může být jakýkoliv, že jo? To je, buď to může být prostě raubíř, asičák, který sprejuje, anebo může být prostě člověk, který tím chce nějak žít, něco tím předávat, nějak s tím spolupracovat s tím okolím, třeba být architekt, zapojovat ten skate i do toho dění, co je v podstatě v Praze, že jo? Protože když vidíte ty zítky, jak na tom jezdí skejťáci, tak všichni si říkají, oni to ničejí. Ale ničejí, proč by to ničili? Oni si nad tím, jako oni si s tím hrajou, můžeme říct, jo? Ale to ty lidi nechápou většinou. Takže potřeba by to začali chápat pomalu. Občas to bolí. Pardon. Tady můžete vidět, když špatně spadnete, na skateu se učíme padat, tak to občas bolí a občas se to nepodaří. Tohle bylo v pohodě, to se nahodilo zpátky, takže žádný stresy. Ale občas to prostě bolí. Dětem se teda nikdy nic nestalo na kurzu, takže vůbec nemusíte mít strach, jo? V pohodě. Teď teda pomalu začnu o škole skateu. Tady vidíte mě a mý žáky na Stalinu na vyhlídce, určitě znáte Stalin, to je moc hezký, jezdí se tam i na skateu právě, takže jednou jsme tam měli výlet a jezdili jsme tam, tak jsme si udělali společnou fotku. Jak říkal tady pan uvaděč Bob, tak v roce 2013 jsem začal pod DDM Karlín, potom jsem byl u Salesiánů, pod něma jsem taky pracoval a minulý rok jsem, už tam byl nějaký neschody s těma Salesiánama, já jsem chtěl trochu víc jakoby růst, tak jsme to ukončili a založil jsem si živnost a školu skateu.cz. Momentálně mám nějakých zhruba 25 až 30 žáků.
s tou skupinou, jak s ní pracuju, jo? Důležitý je si uvědomit, že na tom skateu je každý na jiný úrovni. Máme skupinu dětí a teďka nemůžeme všem zadat stejný trik, protože každý je na jiný úrovni. Třeba mám tam 4letou holčičku, že jo? Tak nezadám jí prostě, aby přeskočila, nevím, člověka, nebo aby udělala popšovit. To nejde. Ta se učí jenom základní odrážení. Zatímco klučina, který mu je 13 let, tak už může dělat kickflip. Jo, nebo různý, tam tady nebudu ukazovat, určitě si umít, no asi ne, ale nebudu to ukazovat. Takže škola skateu. Teďka bych poprosil video a stáhnout světlo. Stáhnout světlo. Děkuju. Yes! Jo! Je to tam! Woo! Nebo do Olivera. Perfektně. Perfektní brát. Ty fanoušci jsou nadšení. Super. Dobrý, netrefilo. Kolik je tě let? Tak. Kolik je tě let? Jo, 8. Parádní. Hezký, šikovný, moc šikovný. Děkuju. Tak teďka jste viděli momentálně Olivera. To je klučina, který fakt do toho šlape, baví ho ten skate, jako právě většinu těch dětí tam. S tím, že každý má na to jiný dispozice, někdo je víc prostě pohybově nadaný, někdo míň. A je to hlavně o tom překonávat ten strach, jo. Ty děti prostě musí, aby se posouvali, tak musí překonávat strach na tom skateu. O tom to je. Mám tam pár případů, který to nedokážou, takže postupně stagnou a potom třeba odejdou. Je jich teda málo, třeba jeden, dva, je jich malinko. Nebudem si tady povídat, že by odcházeli. Je to super náhodou. Ale já je učím hlavně představivosti. Já i teď, když jsem se tady soustředil na tohle, tak jsem si to představoval. Představivost. Říct si, jo, půjde to, umím si to představit. To je první, co ty děti by měly umět. Představit si to. Potom já jim tomu jako ukážu ten trik většinou. Většinou jim ho ukážu, aby viděli, že je to možný. A pak ho zkouší oni. Viděli jste, že Olivera nahoře jsem držel za jednu ruku. Předtím, když to sjížděl poprvé, tak jsem ho držel za obě ruce a seběhnul jsem to s ním tu rampu. Takže jsem mu dával jakoby podporu fyzickou, že jsem ho prostě držel za ruce. A pak už stačí jenom vedle toho dítěte být, říkat mu, že to zvládne, dávat mu tu podporu, protože to je hrozně potřeba. Psychická podpora je u skateu hrozně důležitá, než oni si vybudují takový to, že to zvládnou sami. Takže prostě dávat jim podporu, pomáhat jim, ukázat jim to a motivovat je v tomhle tom. Samozřejmě přijdou pády, ale ty přijdou i v životě, že jo, všichni prostě občas něco stane, tak se vždycky zvednou. Vždycky se zvedli zatím, díky bohu, takže úplně v pohodě. Mají chrániče a když tak mám dobrý pojištění sjednaný, takže dobrý. Super, takže jo, tady jsme na rampě, máme i vlastní trička, ale to vlastně nesmí, no, jsme na rampě, držíme skatey, no, teďka ještě chci říct jednu věc, simulované pády. Jak jsem říkal, že děti na tom skateu padají, tak když padají, tak prostě třeba to nečekají, že jo, jedou a nenou kamínek a bum a jsou na zemi. To je na tom skateu krásný, že ten adrenalin, ta svoboda, že vy nevíte, kdy přijde ta rána, jedete a nevíte, kdy se dosekáte. Jako malinko, jako ne, že byste spadli a byli byste no, v pohodě to je. To je na tom. A to ty děti tak, jako taky cítí, protože kolikrát třeba spadnou a když se jim nic vážného nestane a třeba nepláčou, protože ty malinkatý to snáší trochu těžce, ty třeba spadnou a malinko pláčou, že jo. Tak já tam mám, teďka jsem si pořídil štěňátku, mám německýho ovčáka, takže super, když tak si ho pohladí a je to dobrý. Ale jinak se pracuje s malinkatýma a jinak se pracuje s velkýma, jo, nebo velkýma, já tam mám maximálně 13letýho kluka, myslím, jo, 14letýho. Zkoušeli jsme s nima jednu hodinu simulovaný pády. Přesně tu úrampu, kterou jste teď viděli, tak oni se na ní rozhoupali, jeden, teda po jednom samozřejmě, se rozhoupal, jeden účastník, a já v danou chvíli jsem mu dal nohu pod skate. A on spadnul na zem. Nutný je podotknout, že mají chrániče, máme mezi sebou důvěru, nepodkopávám nikoho, koho jakoby neznám, to nejde samozřejmě. A dále, ta úrampa je docela měkká, ona je ze dřeva, takže tam, když spadnou, tak se to dá. Horší je, když spadnou na tom povrchu, kde právě je třeba asfalt, jo? To není úplně ideální. Ale zkoušíme takhle pády, aby ty děti už předtím, než spadnou v tom skateparku sami, třeba věděli, jaký to je spadnout. Jak s tím musí bojovat, jak se musí zvednout sami, nebo já jim většinou třeba takhle podám ruku, že jo, zvednu, oni jsou lehký docela. Ale no, takže tak tímhle s tím způsobem tak jako učím, no. Asi tak. A co rodiče, že jo, na to? Co rodiče, to jo, chodí na skate, může se mu něco stát. Zatím jsem neměl žádnou stížnost, že by se někomu jako vyloženě něco, no nikomu se nic nestalo, že jsem neměl mít stížnost, ale nikdo se nestěžoval, protože ty děti dávají zpětnou vazbu přímo těm rodičům. A oni, když podle mě přijdou z té hodiny, tak většinu to doopravdy baví, naplňuje, chtějí
mám tam prostě kluky, kteří chodí dvakrát týdně jakoby na ten kurz a zatím si žádný rodič nestěžoval. Naopak, jsou na to pochvaly, baví je to a já jsem za to tak rád, mě to fakt dává zpátky energii. Mě to úplně baví, je to věc, kterou tady vám chci slíbit, že v tom budu pokračovat. A škola skateu jednou bude v Praze, v Brně, v Ostravě, v Liberci, prostě pojedeme. Jdeme nahoru, na 100%. Jo, dostáváme se k poslednímu bodu. Jo, to je jeden kluče, na co si jíždí tu rampu taky. Jak jsem říkal, překonávání hranic, bojování. A poslední bod, já jsem chtěl, aby vy jste si něco odnesli z toho talku. Aby, věřím, že už si něco jako se pamatujete, že vám něco utknulo, na 100%, pardon, určitě si pamatujete. Ale chtěl bych, abyste fakt jednu věc přímo si řekli, jo, tak David Blaha, škola skateu, tohle, super. Já, když děti učím na skateu, já před nima spadnu. Kolikrát. Když si vemte, že jste dítě, nebo učitel, to je jedno, můžete se vžít do obou rolí, a že ten učitel třeba předvádí nějaký trik, a na skateu to není nikdy na 100%. Já nevím, jestli jste viděli někde nějaký závody, nebo tak, ale není to nikdy na 100%. A já před těma dětma spadnu. Třeba ukazuji jim trik a nepodaří se mi. A teďka ty děti vidí, že jejich učitel spadnul na zem. Co to je, že učitel padá na zem? Brkinka, jak to, že není dokonalý? Jak to, že to neumí na 100%? Já bych chtěl, aby vy jste se nebáli spadnout před svýma, ne dětma, asi spíš účastníkama, nebo já nevím, jestli někde učíte, nebo něco takového. Nebojte se spadnout a těm dětem ukázat jakoby svoji lidskou tvář a to, že prostě neumíte všechno na 100%. Že, ale samozřejmě je dobrý to pak udělat, že jo? Aby viděli, že to, jako, že to umíte. Že jo? Ale nebojte se spadnout před nima. Nebojte se toho. Jděte do toho. A kdybyste na tohle neměli odvahu, tak zkuste přijet třeba na hodinu češtiny nebo matematiky nebo já nevím čehokoliv, co učíte, což je taky perfektní, tak prosím přijďte na skateu a získáte si pozornost raz, dva. Na 100%. Děkuju vám. Bobe? Děkuju.